Kanady jezdíme s periskopem už 15 let. Jezdíme do Ontaria na Niagarské vodopády a do Toronta, jezdíme do Britské Kolumbie a do Alberty. Do Skalnatých hor se s námi můžete dostat jak v létě, tak na podzimní barevné scenérie. A novinkou je, že do Alberty jezdíme i v zimě. Jsou tu perfektní sjezdovky v Lake Louise, jsou tu perfektní běžkové trati v Kenmore, je zde sníh, bruslí se tady. Jsme v Kanadě už podruhé a je to úžasný. Jsme fakt nadšení a určitě přijedeme nejméně ještě jednou. Je tady tuhá zima, ale je to tady báječné. Mohli byste si to prodloužit tím, že půjdete tou horní a pak po silnici, ale moc mi to nedává smysl. Tam se nám půjde dobře, ale po cestě zpátky budete potkávat lidi a teda hlavně bacha, bývá to v ledovatě. Zájezd do zimní Kanady je koncipován tradičně jako periskopácké zájezdy, kombinace poznávání a aktivního pobytu v přírodě. Zimní Kanada je skvělá mimo jiné kvůli tomu, že tu potkáte mnohem méně lidí než v létě. A kromě toho tady zažijete samozřejmě zimu, sníh, mráz, všechno to, co v Evropě se nám pomalu nedostává. Zimní Kanada je super svojí zasněženou, krásnou krajinou, sportovníma aktivitama, lyžováním, běžkováním, psím spřežením a převážně hokejem samozřejmě. Pro mě je Kanada už od malička srdeční záležitost. V zimě je to tady prostě nejkrásnější. Kanada je prostě láska na první pohled.